Dobrý den, vítejte u prvního dílu našeho průvodce Zeleným peklem. Hned na začátek si musíme říci, že se vlastně jedná o jeho remake a původní verze vyšla již před několika lety. Za tu dobu však hra prošla mnoha úpravami a updaty. Některé věci fungují jinak, hodně toho bylo přidáno a ostatně i já začal videa dělat trochu jiným způsobem. Z těchto důvodů několik prvních dílů průvodce přetočím, aby informace v nich byly aktuální a zároveň se jich vměstnalo více do menšího času. Nejprve si řekněme něco o hře samotné. Green Hell je hardcore survival z oblasti Amazonie. Má dva příběhové módy, originální Green Hell a obrovský přídavek Spirits of Amazonia, neboli česky duchové Amazonie, který časově originálu předchází. Navíc zde máte možnost volného hraní bez příběhu, kde se zaměříte pouze na přežívání, prozkoumávání a stavění základny. Toto vše si můžete vychutnat buď solo, nebo v kooperačním režimu až pro 4 lidi. Survival, přežití, je skutečně základním stavebním kamenem celé hry a výzvou samo o sobě. A nejedná se pouze o boj s predátory nebo domorodci. Musíte si dávat pozor na jedovatá stvoření pralesa, jako jsou pavouci, hadi nebo štíři, zajistit si dostatečný přísun čisté pitné vody a několika druhů živin a postarat se o přístřeší, kvalitní spánek a dbát i na své psychické zdraví a příčetnost. Život vám může znepříjemnit horečka a zanícené zranění vás může i zabít. Na toto vše a další věci si hráč musí dávat pozor a zvláště pro nováčka to může být zpočátku až zahlcující a neví s čím a jak se vypořádávat dříve. A právě z toho důvodu vznikl tento náš průvodce, který vám všechny klíčové elementy vysvětlí a na přežívání vás řádně připraví. Tak pojďme na to. Jakmile se poprvé objevíte v džungli, není čas ztrácet čas. První, na co byste se měli zaměřit, je výroba základních nástrojů, protože bez nich ve hře daleko nedojdete. Materiály na ně se však válí všude kolem vás, stačí je jen sebrat. Předně to budou kameny, ve hře jsou jich dva druhy, malý a velký, a najít je můžete všude, nejvíce jich ale bývá poblíž velkých balvanů, skal a skalních kaňonů či v jeskyních. Malé kameny sbíráte rovnou do inventáře, kterým je váš batoh, a velký kámen vaše postava unese pouze jeden, a to přímo v rukách. Ten se pro výrobu nástrojů nevyužívá, ale je dobré vědět, že jej můžete rozebrat. Při pohledu na něj kliknete pravým tlačítkem myši, což vám otevře v rozbalovací menu činností k tomuto konkrétnímu předmětu. Levým tlačítkem kliknete na zpracovat a postava rozdrolí velký kámen na tři malé. A takto se dá ve hře zpracovat více do různých věcí. Sklad či větších klacků děláte ty menší, vydlabáváte dužinu z kokosu nebo extrahujete semínka či vlákna rostlin. Pro základní tři nástroje budete potřebovat minimálně 5, ale raději 6 malých kamenů. Dále pak budete potřebovat liány, jinak označované jako lano. Trhají se z velkých stromů a na jednom bývají většinou 3 až 4. Stačí k nim jenom dojít, podržením E je utrhnout a sami se vám uloží na patřičné místo v batohu. Pro začátek vám budou stačit tak 3 až 4, ale jelikož je budete potřebovat poměrně často, pokuste se jich udržovat nějakou zásobu. A poslední základní surovinou jsou klacky. Trochu záleží na tom, v jakém se spavnete biomu. Ve hře jsou dva, dřevěný a bambusový. Ačkoliv se jedná o alternativy a pro mnohé struktury nebo nástroje existují dvě různé varianty, dřevo je o něco univerzálnější a doporučuji začít spíše s ním. Bambusové biomy nejsou nijak obří a brzy z nich do těch dřevěných dojdete. Pro začátek budete potřebovat alespoň jeden klacek, ale pokud jich najdete víc, určitě je seberte. Než se podíváme na samotnou výrobu, bude ještě dobré seznámit se s vaším inventářem. Ten tvoří váš prostorný batoh, který si otevřete pomocí tabulátoru a má několik záložek, z nichž každá je určena nějakému dílčímu druhu surovin a některé z nich mají dokonce vyloženě svá specifická místa. Mezi záložkami přepínáte jednoduše ikonkami v horní části. Prvním segmentem jsou nástroje a zbraně, k němu se vrátíme za chviličku a přeskočíme rovnou na druhý. Druhá sekce batohu je vyhrazena pouze několika, za to však důležitým materiálům. Těmi jsou právě klacky, bambus a lana. Každé z nich má své místo, které je omezeno na 10 kusů. Lana se věší zde dole a klacky mají popruhy v horní části. Do jejich nižší pozice se ukládají malé dřevěné klacky, do vyšší pozice se ukládají střední dřevěné nebo bambusové klacky. Na to pozor, protože pro ně je prostor sdílený. Pokud jej tedy například vyplníte bambusem, nebudete moci sebrat už žádný dřevěný klacek, přestože nemáte třeba ani jeden. Třetí záložka je určená materiálům všeho druhu. Ukládají se sem právě kameny, listy, obvazy, kosti, kokosové skořápky, šípy a další věci. V podstatě vše, co nepatří do jiných záložek batohu, které jsou úžeji zaměřené. Do čtvrté záložky se dává jídlo a pití. Zde si dovolím malou poznámku, neznamená to, že cokoliv je zde, můžete i bez obav jíst. Ukládá se sem syrové maso stejně jako pečené a některé kořeny či hlízy jsou bez tepelné úpravy dokonce jedovaté, takže pozor na to. A poslední pátá záložka je určena pro potřeby na rozdělávání ohně. V
kapse na boku batohu je místo pro podpalovač neboli švidřík a poutka ve spodní části jsou určena pro podpalový materiál, kterým jsou vlákna nebo ptačí hnízda. Manipulaci s předměty provádíte přetažením myši na kýžené místo a pokud chcete přesunout celou hromádku neboli stek, stisknete a během přetahávání držíte Alt. Věci můžete také otáčet o 90 stupňů, což provedete stisknutím pravého tlačítka myši, zatímco danou věc držíte a přesouváte. To vám umožní si je lépe urovnat a využít prostor v batohu co nejefektivněji. Pozor ale na váhu. Na pravé straně batohu nahoře vedle záložek se vám zobrazuje zatížení. Pokud jeho hranici překročíte, bude postava přetížená a nebude moci běhat či skákat, a pokud ji přetížíte hodně, nebude se moci ani pohnout. Věci můžete kdykoliv vyhodit jejich přetažením mimo batoh nebo skrze menu pravého tlačítka máte možnost objekt i nenávratně zničit. A nyní již pojďme na crafting. Výroba nástrojů a jiných předmětů je zásadní mechanika hry. Bez toho se neobejdete a proto je dobré vědět, jak funguje. Nejde ale o nic složitého, nebojte se. Vaše výrobní prostředí představuje kámen s ubrouskem. Zpřístupníte jej buď skrze kruhovou nabídku podržením C nebo z inventáře, kde si v pravé části také můžete přepnout na symbol ruky s klackem. Samotné vyrábění předmětu pak probíhá tak, že přetaháváte materiál na tento kámen. Každý předmět má unikátní kombinaci a nápovědou vám mohou být i tečky pod linkou v horní části obrazovky. Ty vám totiž napovídají, kolik materiálu je potřeba ještě dodat, abyste měli správnou kombinaci na nějaký předmět. Správně vložené věci představují puntík vyplněný, prázdný puntík pak představuje věci chybějící. Toto může být nápomocné především nováčkům, protože pokud jste přidali jeden kus materiálu a všechny tečky zmizí, je to špatná kombinace, ze které se nic vyrobit nedá a poslední přidaný materiál byl špatně zvolený. Pokud je kombinace správná a úplná, objeví se nad linkou název vyráběného předmětu a pod ním tlačítko vyrobit, na které kliknete. Pokud máte v batohu materiál na více než jeden tento předmět, zobrazí se vám i možnost pro navolení počtu vyrobených kusů, což se hodí například při tvorbě obvazů nebo šípů. Někdy navíc bývá stejná kombinace sama o sobě konečnou pro jeden předmět, ale i základem pro další, jiný. To si můžeme hned názorně ukázat. Pokud dáme na ubrousek dva malé kameny, můžeme tak vyrobit kamennou čepel. Tu budeme potřebovat, protože se s ní zpracovávají zvířata, ale v nouzi se dá použít i například na kácení stromů. Vidíte však, že přestože můžeme z této kombinace už něco vyrobit, stále tam ještě zbývají dvě nevyplněné tečky. Když přidáme střední dřevěný klacek a liánu, místo čepele vyrobíme sekeru. V tuto chvíli tam již další tečky nejsou, čili tuto konkrétní kombinaci materiálů žádný jiný předmět neobsahuje. Na pořadí vkládaných věcí nezáleží, jen na jejich konečné kombinaci. Jakmile nějaký předmět vyrobíte, zapíše se vám jeho složení do vašeho zápisníčku. Ten najdete buď opět v kruhovém menu, nebo pod klávesou N. Do něj se vám zapisují nejenom recepty na výrobu předmětů, ale doplňují se do něj postupně i vlastnosti rostlin, druhy a léčba různých typů zranění, či skrze něj i stavíte přístřeší a rozděláváte oheň, což si ukážeme později. Zápisník bude vaším cenným rádcem, pokud si nebudete vědět s ničím rady nebo si nebudete moci vzpomenout. Green Hell obsahuje i různé dovednosti neboli skilly, jejich výčet zde rovněž najdete. Obecně vzato, když něco děláte, tak se vám příslušný skill zvyšuje, což vám tuto konkrétní činnost do budoucna usnadňuje nebo jste v ní efektivnější. Je tu i dovednost výroba, kterou zvyšujete právě vyráběním různých předmětů. Její výše má dopad na odolnost zhotovených nástrojů a navíc se vám mohou občas odemknout i schémata na předměty, které jste vy sami ještě nevyrobili. Mějte ale na paměti, že na ně nemusíte čekat. Hra vám umožní vyrobit téměř cokoliv, co dokážete správně složit, ať to již v zápisníčku máte zapsané nebo ne. Výjimek, které musíte objevit například v domorodých táborech, je poměrně málo a většinou se jedná jen o nové varianty předmětů, které v základu už stejně vyrobit můžete. Zkušenější hráči proto často na výrobu předmětů notýsek už většinou ani nepoužívají, kombinace už si zkrátka pamatují a to jim stačí. Ale zpět k první sadě nástrojů. Když už víte z čeho a jak se vyrábí, uděláme si první sadu pro přežití. První bude rozhodně čepel, která se vyrábí pouze ze dvou malých kamenů. Pro ní, stejně jako pro jiné zbraně a nástroje, existuje ve hře několik různých variant. Pro začátek ale tato bohatě stačí. Po jejím vyrobení se vám uloží automaticky do prvního volného slotu batohu. To je v pořádku, pokud byste ji chtěli používat provizorně místo sekery. Jelikož my si ale vyrobíme i tu, čepel přesuneme. Slotů pro nástroje je totiž celkem 5, ale jeden z nich, který je umístěn trochu výše, je určen právě jen pro čepel. Je to z toho důvodu, že ji potřebujete na zpracovávání zvířat, ale zároveň tvůrci nechtěli, aby vám zabírala jedno ze 4 variabilních míst. Pokud čepel umístíte tam, používá ji postava při zpracovávání zvěře automaticky, ale nemůžete ji využít ke kácení stromů či sekání rostlin. To byste ji museli přetáhnout zpět dolů.
Čepel máme a vyrobíme si sekeru, což je základní nástroj pro kácení stromů a rostlin či ničení objektů. Ve hře je více druhů, ten nejzákladnější se vyrábí pouze z jednoho středního klacku a jednoho malého kamenu. My si ale vyrobíme rovnou lepší, ze dvou kamenů, klacku a lana. Se sekerou v ruce pak rovnou půjdete pokácet nějaký strom. Ty největší kácet ani nejdou, stejně jako kokosové palmy. Nám jde o dlouhé dřevěné klacky a na ty stačí tento. Silnější druhy pak kromě dlouhých klacků poskytnou i klády. Když je strom pokácený, materiály z něj leží na zemi tam, kam spadl. Dlouhé dřevěné klacky se využívají pro vícero nástrojů, ale nejdou sebrat přímo do inventáře. U craftingu to vyřešíte tak, že ji otevřete a přetáhnete dlouhý klacek na kámen přímo ze země. Pokud nemáte kameny, můžete pouze z něj vyrobit slabý dřevěný oštěp. My si ale vyrobíme už o něco lepší. Vyrobili jsme si totiž další kamennou čepel a tu nyní nakombinujeme s lanem a právě dlouhým klackem. Výsledkem je o něco lepší oštěp s kamenným hrotem. A toto je z naprostého základu vše. Čepel na zpracovávání zvířat a získávání jídla, sekera na kácení a těžení a oštěp na obranu a lov. My si rovnou vyrobíme i luk, protože máme lano navíc, i když zatím do něj nemáme šípy. I bez nich jste však v tuto chvíli dostatečně vybavení na další přežívání. Co se týká odolnosti zbraní, tak zpočátku nebude moc vysoká. Symbolizuje jí bílý segment kolem její ikony a hlavně zpočátku se vám sekery a jiné frekventovaně používané nástroje a zbraně budou často rozbíjet. Jejich počáteční odolnost se vám ale bude postupně zvyšovat s vedáním dovednosti výroby i tím, kolikrát onu konkrétní věc zhotovíte, tak nevěžte hlavu. Jakmile tedy máte základní nástroje, můžete se buď začít toulat nebo vytvořit tábořiště. Pro seznamování se hrou doporučuji si nejdřív udělat tábor a až následně prozkoumávat okolí. Nabírat první zkušenosti s vědomím, že už máte zázemí hotové. Základním pravidlem je, že potřebujete střížku, pod kterou se vejde postel a oheň. Velmi dlouhou dobu jste si nemohli hru bez přístřeší ani uložit, až relativně nedávno přidali tvůrci funkci uložit a odejít, díky které sejvnete pozici při opouštění hry. Ale v průběhu hraní bez vypínání přístřešek potřebujete tak jako tak. O stavbě táboru a základen máme v našem průvodci celé video a více je to rozebrané tam. Přesně si tam ukazujeme, jak se staví a z čeho jednotlivé materiály sehnat. Ve zkratce je to tak, že skrze svůj zápisník vyberete strukturu a umístíte šedý nástin, který následně vyplňujete materiálem, který buď máte v inventáři nebo jej nosíte v rukách. Na konkrétní místo se vkládá stiskem E a jelikož se hned tato část vizuálně změní, tak podle zbývajících bílých segmentů jednoduše poznáte, co vám ještě chybí. Na rozdíl od nástrojů, stavby a struktury můžete stavět pouze tehdy, když jste objevili jejich schéma. To se děje primárně skrze prozkoumávání džungle, kde je postupně nacházíte a někdy mají i jiné podmínky, jako je například práce s bahnem. Do začátku tedy bude váš výběr omezený. My si tady postavíme provizorně jen rám se střechou. Na rám budete potřebovat jen pár klád, dlouhé klacky a liány a na střechu, kterou na něj můžete umístit, až bude dostavěný, pak potřebujete palmové či banánové listy, které získáte pokácením palmiček či velkých trsů. Výsledkem je takováto provizorní struktura a zde si můžete hru uložit, ale to ještě nestačí. Sice můžete spát na zemi, což se provádí skrze C a ikonku spánku, ale to je nepohodlné a navíc se můžete probudit s červy pod kůží, o kterých si řekneme něco ve videu o příčetnosti. Abyste toto riziko snížili, je potřeba postavit si ještě postel. Ve svém zápisníku si v záložce s domečkem vyberete kýžený typ a umístíte nástin stejně jako u stavby. Ve hře existují i lepší varianty, které jsou pohodlnější a riziko na chycení červa ještě více snižují, ale do začátku máte k dispozici jen základní lůžka z listů. No a po postavení lůžka vám schází už jen ohniště. Najdete ji rovněž v zápisníčku, tentokrát v záložce s ohněm a i nejmenší varianta je pro začátek dostačující. Sice lze postavit větší s kamenným kruhem, ale do začátku to není potřeba. Zásadní je, aby ohniště bylo kryté, ať už přístřežkem nebo například převisem skály, protože nekrytý oheň by déšť pochopitelně uhasil. Strukturu ohniště vyplňujete malými a středními dřevěnými klacky a abychom to měli kompletní, pojďme si rovnou ukázat, jak ho i zapálit a jak se o něj starat. Pro zapálení budete potřebovat švidřík, jehož základní varianta se vyrábí pouze z jednoho středního a jednoho malého dřevěného klacku. K němu pak potřebujete ještě podpalový materiál. Tím mohou být suché listy, vlákna rostlin nebo suchá ptačí hnízda. Nejsnáze a nejspolehlivěji lze sehnat první dvě věci. Stačí najít takovouto palmičku a listy z ní sekerou osekat. Kromě náruče obyčejných zelených listů z ní totiž padnou i dva nebo tři suché. Ty podržením E zpracujete a to vám do inventáře přidá hromádku suchých listů. Při kácení podrostu také občas dostanete hromádku zelených listů, která se postupem času usuší.
Sice to chvíli trvá a pokud potřebujete oheň hned, tak to není vhodné řešení, ale jestli vám zabrané místo nevadí, tak se dají takto získávat průběžně také. Druhou možností jsou lana. Pokud najdete tuto rostlinku s dlouhými listy a žlutými kvítky, která se jmenuje molinérie, sekerou ji pokácejte. Dostanete několik listů. Z těch se dělají obvazy, ale pro účely ohně je můžete přes pravé tlačítko zpracovat a to vám přidá klubko vláken do poslední záložky batohu. Vlákna mají tu výhodu, že vám nezabírají místo v batohu, protože poutka pro ně určená slouží jen pro podpalový materiál. Na tato poutka se věší například i suchá ptačí hnízda, která se využívají stejně a můžete je najít na větvích různě po džungli. Když už máte ohniště postavené, jak a čím ho zapálit, stačí to prostě jen udělat. Pravým tlačítkem na švidřík dáte použít a až se postava připraví do pozice, přetáhnete z inventáře podpalový materiál na místo vyznačené bílým kroužkem. Úspěšně získaný uhlík vložíte do připravovaného ohniště pomocí E. Pamatujte si však, že rozdělávání ohně vyžaduje značnou zásobu energie. Tyto nároky se sice snižují časem, jak si zvedáte související schopnost, ale na začátku toto může být největší překážka. Proto je vhodné oheň rozdělat, když jste odpočatí a následně do něj přikládat a udržovat jej. Přikládání se provádí jednoduše přetahováním paliva na vyznačené místo ohniště. Palivem mohou být dřevěné klacky, bambusové klacky nebo i dřevěná prkna, která se dají získávat z dřevěných klád a ukládají se do poslední záložky batohu do kapsy ke švidříkům. Nyní máte nástroje, přístřeší, oheň a postel. Co vám ještě k přežití schází? Jídlo a voda. Ale nezoufejte, jídla je všude kolem vás dost. Zde se hodí vaše chytré hodinky, na které se podíváte podržením F a jejich módy přepínáte scrollovacím kolečkem myši. Kromě času a vaší polohy s kompasem totiž sledují i úroveň vaší hydratace a výživy. Ve hře jsou tři odlišné druhy živin, z nichž každý je zastoupen jiným druhem potravin. Abyste se udrželi v co nejlepší kondici, musíte si hlídat všechny tři. Zanedbání výživy se projevuje snižováním vaší zásoby energie a v extrémním případě vede až k vyhladovění a smrti. Pojďme si jednotlivé druhy rozebrat. Žlutý ukazatel představuje sacharidy. Ty lze získat pouze z rostlin a nejpříhodnější jsou banány. Rostou všude po džungli a na palmě jsou v trsech většinou po 4 až 5 kusech. Každý banán doplňuje 25 jednotek sacharidu a maximální hodnota je 100. To znamená, že pouhé 4 banány vás v tomto směru plně zasytí. Dalším příhodným jídlem je láhevník, což je zelený plod s tvarem podobným mangu či avokádu, který roste po 3 na nízkých hubených stromcích. Jeden plod dodává 16 jednotek sacharidů, 8 jednotek vody a navíc odstraňuje cizopasníky. A do třetice jsou tu amazonská rajčátka zvaná kokona. Tyto oranžové plody rostou na přízemní rostlině po 3 kusech a každá z nich dává 6 sacharidů a 8 jednotek vody, což se také může hodit. Toto jsou nejzákladnější zdroje sacharidů, které můžete konzumovat i hned po sebrání. Lze také vyhrabávat hlízy a kořeny malangy nebo manioku, které dávají velké množství sacharidů, ale je třeba je před konzumací tepelně upravit, jinak vám přivodí otravu jídlem. Více o různých rostlinách si řekneme ve videu o zahradničení. Zelený ukazatel výživy představuje tuky. Ty můžete získat buď z ořechu rafie, což jsou malé plody podobné šiškám, které padají po dvou z těchto palem a můžete je rovnou konzumovat, nebo případně z ořechu juvie, který padá z těchto velkých stromů a semena musíte ze skořápky vyloupat skrze zpracovávání přes pravé tlačítko myši. Dobrá porce tuků se však dá získat i lovem, protože maso tučných zvířat, jako jsou prasátka pekary, kapibary nebo tapíři, vás v tomto směru také dobře zasytí. Poslední ukazatel výživy je červený a představuje proteiny. Tyto se dají získávat téměř výhradně pouze lovem. I o něm máme celé video v našem průvodci, které vám doporučuji zkouknout, ale zjednodušeně řečeno, když pomocí oštěpu nebo luku ulovíte nějaké větší suchozemské zvíře, skrze pravé tlačítko jej zpracujete a dostanete maso a kosti. Není to však jediný způsob, jak maso získávat. Pokud narazíte na chřestýše, po jeho zabití se i on dá zpracovat a nějaké maso z něj také dostanete. Můžete navíc i rybařit, což se dá i s úplně nejzákladnějším oštěpem. Malé rybky se pečou a jedí celé, větší musíte zpracovat a maso z nich získat takto. U řek či jezer se pak dají najít želvy, které po úderu zalezou a také je můžete zpracovat. V tomto případě kromě masa dostanete i jejich krunýř, který rozhodně doporučuji si vzít, za chvíli si řekneme, kdy se může hodit. Také můžete najít na zemi mrtvé papoušky. Po jejich sebrání dostanete peří, které budete potřebovat na šípy, které se dělají ze dvou pírek a malého dřevěného klacku a také nějaké maso. Jo, já vím, je to zdechlina, ale hlad je hlad, nebuďte vybíraví. Žádné z mas se pochopitelně nejí syrové a i když způsobů přípravy je více, nejjednodušší je upéct ho u ohně. Syrové maso přetáhnete na vyznačené místo u ohniště a nad ním začne nabíhat kruhový ukazatel. Jakmile se naplní, maso je upečené.
Nenechávejte jej však u ohně příliš dlouho, protože se může i spálit. Další možnosti úpravy jsou vaření vývaru, grilování na roštu či sušení na sušáku. Čtveřici ukazatelů na hodinkách zakončuje modrý, který představuje hydrataci. Ve hře existuje několik struktur, které si ukážeme v dalších videích, ale nejspolehlivější a zároveň neomezený zdroj je převáření vody z řek a jezer. Proto je vhodné stavět si tábořiště v blízkosti vodních zdrojů. Čistá voda je rozhodně nejlepší pro pití. Teoreticky sice můžete pít špinavou z řeky, ale to vám dá cizopasníky, kterých se pak musíte zbavovat, takže to dělejte jen v krajní nouzi. Ve hře také jsou místa, kde je voda vyloženě nebezpečná, tu nepijte v žádném případě. Převáření vody je jednoduché a budete k němu potřebovat oheň a dva kokosy. Ty padají s palem a najdete je na zemi stále ještě v zelených slupkách. Tak to je nosíte v ruce, ale pokud sekerou vyloupnete samotný hnědý kokos, ten jde již vzít do inventáře. V první řadě je třeba vyrobit si bidon, kokosovou čutoru. Na vašem výrobním kamenu s obrouskem jednoduše zkombinujete celý hnědý kokos a lano. Tím vznikne bidon, kterým vodu přenášíte a můžete ji v něm i uchovávat. Druhý kokos zpracujte a získáte dvě půlky s dužinou. Dužinu buď sněste, což přidává tuky, nebo ji skrze další zpracovávání vyloupejte a nechte si ji na později. Jen pozor, ať se vám neskazí. Každé jídlo totiž má odpočet do skažení, který u něj v inventáři vidíte. Prázdná kokosová skořápka se již neukládá do záložky batohu s jídlem, ale s materiály. Přetáhněte ji na vyznačené místo k ohni, stejně jako když se opéká maso, a pak s čutorou dojděte k řece. Naberte přetažením na vyznačené místo vodu a stejným způsobem ji pak vylévejte do skořápky. Dejte pozor, ať ji omylem nepřetáhnete na přikládací prostor ohně, protože tím byste jej uhasili. Jakmile skořápku naplníte a oheň hoří, vidíte opět kruhový ukazatel, po kterém se voda převaří. Takto se mimochodem dělají i vývary, stačí do vody přihodit kus masa. Pokud máte želvý krunýř, ten je rozhodně lepší volba, protože pojme 25 jednotek vody, zatímco skořápka pouze 10. Proces se tím urychlí. Ať už pro čutoru nebo převařovací nádoby, časem budete schopni skrze hrnčířství se dostat k hliněným ekvivalentům s větší kapacitou, to ale vyžaduje více práce. Pro přežití vám však toto stačí a i kdyby po rouškách, máte neomezený zdroj vody. Pokud máte kokosových skořápek nebo želvých krunýřů nadbytek, položte je na zem pod otevřenou oblohu a během deště do nich naprší rovnou pitná voda, což může být další zdroj. Takže to máme nástroje, tábořiště, jídlo a pití. To je prakticky vše, abyste mohli přežít prvních pár dní, rozkoukali se a přitom neumřeli po lošílení hlady v mokru a špíně pralesa. Příště si vysvětlíme, jak funguje mechanika příčetnosti a dále nás čekají obvazy, jed, horečka a infekce. Já doufám, že vám toto video nějak pomohlo, budu rád, když mi pod ním zanecháte komentář a případně like a ať se vám v džungli daří.